A dohledím na děti, až budou střílet. Hop, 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 hop
Tak ještě! To bylo těsně! To co rukou tamhle jsou nezakrátce! Aspoň jednu! Tady takový dák, hele, tady se najdeme jak věci. Najdeme z duchovko. A tím ne! Hele, trefil! Trefadla, jo? Ne. Ne, trefil, to by spadlo. Na tou chvíli. Tak já tuším, že z dětí... Pozor! Utíkej, utíkej! Vyběhli nám kružní kluci. Tak oni všichni šli. Dej jim to parádně, já myslím, že tohle bude velký souboj. Tě vybíhal jako první a to tam nasradu. Už ho mám od tak pojď! Máte už tě vera. Běžím. Jedeme. Už jim lidi, jak to tak záleželo. Teď už se závodí, co se mám zbyří ke střelbě. Na to je vadí, já netrefuji. To máte trefli. Ona nespadla, ale... Oni říkali, že jsou nasypaný pískem. Nevadí, super, krásný. Pojď ještě jednu rážičo. Přijmaj. Pina dobrá, to je dobře. Jo? Niky, v klidu, jo? Klidná ruka. Pojď má to trefe. Dělej, musíš. Co ty tam děláš? Ty máš běžet sám. Ječíte je trošku ne. Pivo nebo trestný. Tady pivo. Pivo nebo trestný. Pojď. Zastej. Trestný anebo pivo? Pivo. Pivo nebo pivo. Celý. Všichni obědu. To vypiješ, to studený tak není. To radši to kolečko. Jak to, že běží s nima? Udějte trošku diváckou kulisu. Dobrý. Běží do čeho? Hop.
Ne, nebylo pivo. Ne, tak jde. Až vystřelí, tak zařvěte, jo? Poslední do cíle. Bez trestního, pojď, jdi, jdi. Co si vyberete? Pivo. Taky jo. Já ho nám stále budeme vyběrnej. Výborně. Že? Doping se zadu. Ale se zadu, jo, do prdele. Když se nekrepí ani jedno, tak běží za ní ten stejný okruh, hele. Jo. Takový rozčilovat. Aha, on jí to nevysvětlil, vole, ne, doma, jak má střílet. Přima. Prosím, tři. Si jí doma učil. Ty. To je boží, prosím. Živole, on je bezkrvný. Já máma ta střílí jak drak. Ježe houta pekne, se má jak autobot. Ježe. Druhý závod žen, tak 3, 2, 1, 6. Pivo nebo trestní? Pivo nebo trestní? Nevím. Pivo nebo trestní? Pivo nebo trestní? To je tvoje oblíbená činnost, víš? Tak jedu, polikáme, jo? Jedeme! Můžu dej. Ty máš dobrý spláve, já se vědím. Laděn makej vodní. Laděn, co by? Trestní nebo pivo? Mamko, a hrk to tam. Dobrý. Jo. Co? Aspoň je ti to nerychlej. Nekecej. Tak tady mám mít co na to, za tebe do píle. To je pořádně pič, prosím tě, jo? Dobrý, dvě, jo? Zpátky, tady Peťo! Dobrý. Jenom, jo? Na mistru. Na mistru. Jak má mířit, jo? Co? Asi? Švětlo to má. Jo, teď už jsem třetil trošku. Druhý má mířit. Švětlo, jo? Dobrý, já běž. Dobrý, tak. Perfekt. Druhé stoje. Třetí vlože. A čtvrtá ve stoje. Teď už je to úplně přesně. Tak ještě se musí pro závodníky připravit pivo. A pak už půjdeme na start. Připravili.
Pozor, teď! Tak já si myslím, že zajímavý to bude. Všechno připravený, pivičko, cigaretka, kotíšek, pohoda, jinek. Víš? Já musím volet, teď je to už svěřené. Co, kolečko nebo pivo? No, si zále. Můžu na tebe tlačit, nebo jí? Podívej se, Dušanek, ty gáš to si dá. Ty vole, to pak se nemůžu asi kolečkem dole. Hele, ty nemáš zase tak. Třeba, třeba, kluci. Třeba. Tady běháš, ty rychle dva stávu. A pojď, a pojď, a pojď, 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 pojď. Třeba, třeba, už. Další, pojď, pivo. Selba, dal pivku, jo? Ty jsi měkej, tyjo. Pozbudej trošku! Porťák. Má naběháno asi. To nevadí, jenom to sklepne. Ale i napito, vole. To tam hrknu. Dobře, Šimon. Jo. Ten byl čistý. Jo, znovu. Ten byl čistý. Jo, ten byl čistý tady. Tak je pohůjte trošku. Tak teď se před přelnice nám trošku dochází, musíme doplnit. Borně. A už si běží. Trenére, trenére, už si běží. Tady je. Pojď. Máš jíže? Dej se. Daj vola. Ty vole, nerozlám tu židli, vole. Ty tu máš tohle, masera. Masera. Nějakou sestru nechci tady. Nějakou sestru. Nestačí tady. Selba, selba. Můj manažer. Ty běž, určitě máš žízeň. Nevím, jasný, to už vidím. Nachar si ho, ty běž. Tak co? Ty ho jsem zanechal. Dobrý. Jsem unechalej. Jsi unechalej? Z čeho? A to ještě pověříš dvakrát. Počkej, já piju si. To já nechám za tebe. Kamaráde, já ti úplně vyhlížel. Já říkám, kde je, vole. Běž. Ale teď to je. Ty vole, to jsou podíky, kamaráde. To je. Tak.
cigárko nebo bez cigárka? Radši, dobře, rukyničko, sedni, rukyničko. Dobrý, to pomáhá. Tady, já mám tam toho, co se dělají čím. Cítím zkýho. Tým, mám tam hlad, tak tě pokoří. Nekej se jim do toho, napal to tam. Dobrý? Co je Šimo? Ale stejnej úraz jako Petra Zemanu ze vzduchovky, která to dělá. To já nevím. Já jsem určitě prachov, těch jsem narval. Ty kopy, no tam dva, ty. Petra se strhla. No jo. Už to dobrý, Šimo. Už to dobrý, prej. No, ještě. Já nevím, takže já ho lídám. Tři jsou už na ležku, běží. Pína už leží, teď se tam nebude ležet. Je tam ten Vítěz. A pak ještě jednou si dávám. Tady jde Vítěz. Ten už teď odběhne. Tady jde Vítěz už. Poslední. Pojď, ještě máš lešku. Už televizi na něj nic volou, ale přijde jeho to lidé. Máme hrát. Kolik máš? Nemá žádný. Kolik tam běžíš? Ne, třetí. Kam běží? Poce? Jo, místo piva. Tak co, pivo nebo trestí? Ale pozor, jo, kdyby můj kuň, jo, abys to tu neslyšel. Ale pojď si, kapi, nebo se divíš, že tohle nemají na světovým poháru, vy? Já, jo. Pozor. Ale poslední to, no. Třeba. Pojď. Ne, on sedí u toho právě. Nesedí. Řekni po cedi. Ona čo. No, tak. No. Dáme. Jo! Kolektivně pilem. Co? To. Třetí. Jo, ještě jedno, ale to už je dobrý. Hej! Ještě chvíli tu stůj, tak budeme čtvrtý. Ještě chvilku tu můžeš stát, budeš pátej potom. Ale jestli chceš zabrat, tak budeš běžet. Učil se otočit ze zbraní? Jo, ne, jo, může, já to tam podržím. Ale psat ne proti trenérovi. Já tě platím! To hodně teda, bo. Hele. Dobrý, může. Jo, ten už běží tak krásný. Já nevím. No to je on! Vypěte srát, tak vás přetomu začít. Šestákové jsou pravy, neztrácí na kvalitě ani po letech. Ale já už jsem čekal. Záhrávku naleží poběží tři okruhy. Hej, co, zamer! Cesta Tomní horečka. Marceli, nechce se ti vyčurat? Já mám ten. Co, ty nepodpáš? Mě se chce na boku, ale nevím, jak to je. Nedává doma kapuci. Výborně! Všichni mají výborný styl. Některé styly. Ale, hlavce. Thank you.
Pozor na táčka. Ano. Ten závěrečný koteček je opravdu opravdu nevyspytatelný. Pohromadě. To mě docela překvapuje. Chce vidět, že ten sníh nám tady ani nechybí. Někdo si píží kopeček opravdu. Tak se tím pohládáme bez úrovů. Vidíme, jak to bude vypadat po těch pivech. Skam nějak je chuta. No kluci, pustě. Tak máme tady na kopečku první pád. Vypadá, že to přežil bez úhony. Stačí jenom, že to škrtne. Máte to čas. Kolikrát stačí, že jenom škrtne.
Tam nejde, ta dírka je malá. Ale dám mu doma na hodně. Uvědě hlavou, mě vystřelil. Jej, dobré, vám se tu vyjde. Vy utíkej, když jsme tak chtělo. První Marie, tady kontrují. Mám na jedno trestní, no. Já ti fakt nevím, ale mi přijde, jsi fakt můj, ty vole. To není možný, ty vole. Kam jdeš? Tak a první závodník se nám blíží do cíle, ano, výborně, lyže přežili, závodník taky přežil, je to paráda. Ale
všichni! Skončili v cíli! Ještě ne všichni, tam je to tady. Ale a teď to nerozprkně. Ale tam nemá žádné tebe, ne? Výborně, vaka! To není žádný závod, tohle ne. Je to stáž. Tak do chvíli nečinete, nejdy zkusíme, to je důležité. Ať tady ženský lidi chcete za dřinu vidět pivo. My jsme chtěli taky. Taky? Dvě. Já myslím ty naše doma, víš? Ať vidí, co to je za dřinu vidět pivo. To si dá. Ano, to si dá. Já mám šízeň. Ne, nevím. Příště závod. Však to není. Poběžím pětkrát, no ježišmarja! No, počkej. Máš vyťáne. Tak na trati máme nějaké problémy s lyžema. Ale už je to v pořádku. Dojíčí minutí, je paráda. Come on, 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 come on,